Dobrý den, dámy a pánové, mé jmenuji se Martin Martkovský a vítám vás z podcastu Reflexu nazvaném Český samuraj. A se mnou je tu kdo jiný než Jakub Zeman. Zdravím srdečně. Dobrý den, je odborník na historické Japonsko, se kterým jsme se rozhodli tady ta naše povídání, které můžete znát z podcastu Reflexu, osamostatnit, dát tomu takový samostatný chlíveček, stále tedy pod Reflexem a povídat si taky častěji. Rádi bychom vydávali díl třeba jednou za 14 dní, ale uvidíme, jak nám to půjde, jak budou ta naše povídání dlouhá. A pro první díl tady toho našeho nového formátu, respektive staronového, jsme si vybrali něco, čím jsme tehdy začínali. Poprvé jsme se viděli, když jsme komentovali Ghost of Tsushima, hru ze starého Japonska, která tehdy vyšla. No a dnes se scházíme nad tím, aby jsme si rozebrali tříminutovou ukázku ze hry Ghost of Yotei, což je pokračování Tsushima od stejného studia Sucker Punch pro PlayStation 5. Takže, jakoby vy jste ten trailer viděl, jak to na vás působilo? Velice dobře, velice dobře. Já nejsem gamer, dívám se na to spíše z hlediska, že když tam vidím nějakou paralelu se starým Japonském, kterému trošku rozumím, tak samozřejmě okamžitě poskakuji a přemýšlím si o tom a dohledávám si to. A mám takový pocit, že když vznikl Ghost of Tsushima, tak se vytvořil fenomén, který potom inspiroval spoustu epigonů, z nichž nikdo nebyl tak dobrý jako ten původní Ghost of Tsushima. A teďka, jak vlastně vzniká druhý díl Ghost of Tsushima, to Ghost of Yotei, tak myslím, že to bude velice, velice důstojné pokračování no. celého příběhu, i když se to odehrává o 300 let později. Ano, k tomu se všemu dostaneme, postupně to tedy rozebereme. Já jenom upozorním, že chtěli jsme rozebrat i um, nový Assassin's Creed, který se chystá, Assassin's Creed Shadows, který také pojednává o starém Japonsku, ale tam došlo k odložení té hry, ale určitě tuhle hru taky rozebereme a všechno to, co se kolem ní děje, protože to bude určitě zajímavé. Pojďme zpátky ke Ghost of Yotei. Um, v jakém časovém období? se nacházíme. Je to tedy 300 let po Cushimě, takže um, hned vlastně jeden z úvodních těch slajdů toho traileru je rok 1603. Nacházíme se v éře Keicho a je to velice zajímavé období japonských dějin, které je zajímavé především tím, že Uh, už je to takové totální dokončení období válčících států hmm. Senkoku Jidai, kdy e, tři vojevůdci Nobunaga, Oda, Toyotomi Hideyoshi a nakonec Tokugawa Ieyasu sjednotili Japonsko do té doby od e, války Onin e, v 60. letech 15. století e, zmítané země občanskými válkami. A e, samozřejmě všichni známe by tu u Gárdy roku 16, kde Tokugawa Ieyasu e, vlastně potřel veškerou vážnou konkurenci v tom, aby se stal takovým e, jednotným diktátorem celé země. Sice e, Teoreticky vládl Japonskou císař, ale ten od konce 12. století žádnou faktickou moc neměl a tu měli různí válečníci například šogunové a to právě v tom roce 1603 došlo k znovu obnovení šogunátu tentokrát Tokugavského. Já doporučuji pro kontext té doby si buď pustit seriál na Netflixu, který se jmenuje Shogun, a nebo ještě lépe si pustit naše povídání, které jsme s Jakubem a historikem Romanem Kodetem k tomuhle seriálu natočili, kde hodně rozebíráme ten dobový kontext, co, co to bylo za dobu, ale tady ta hra se věnuje trošku jinému aspektu. Mm -hmm. My se nacházíme v, na ostrově, který, který je tam označený jako ostrov Jezo. Mm -hmm. To jsem vlastně nikdy, nebo jako ve spojitosti s Japonskem to dneska na mapě nenajdeme. Respektive Ezo. Ezo byl starý výraz pro no, Ainu a Ezo, Ezo Shima byl starý výraz pro Hokkaido, takový ten nejsevernější z těch japonských ostrovů. Mm -hmm. Kdy máme jako ty hlavní ostrovy Honšu, Kyushu Shikoku Hokkaido, tak to Hokkaido je, Hokkaido je nejblíž na sever a je tam největší zima. Uh, proč se to odehrává právě tam? Proč právě v tomhle období mířit na daleký sever? Teďka e, jsme v roce 1603, Tokugawa Ieyasu e, v podstatě uchopuje formálně moc, e, začíná období konzolidace, jediná opozice, která vůči němu existuje, e, je Toyotomi je Hideyori, který sídlí na Osadském hradě a už mu taky je svíčka dohořívá, protože e, během letně zimní kampaně v letech 1614 až 15 toho nakonec striček opravdu byli příbuzní e, jsou oblehné, a e, hrad Dobide a e, a jeho matka Jodogimi byli budou e, přinuceni k, se, e, k sebevraždě. Ale e, to Ezo bylo v této době opravdu taková nejzaší výspa civilizace, kde v podstatě na okraji toho to, to Ezo bylo knížectví Matsumae, které bylo Hideošim přesunuto řádově z oblasti Deba, kde tam právě vládl ten Macumajhan, -e ale jako opravdu taková země, kde žili Ainu, to původní proto japonské obyvatelstvo, hmm. indoevropského původu, a jinak nikdo, kromě toho knížectví, co bylo tam na okraji Hokkaida, případně tam byly nějaké malé enklávy na pobřeží, tak jako to bylo. Jako neprostupná divočina bez jakékoliv, ale jakékoliv civilizace. V podstatě s těmi tribálními kmeny těch ajnů. K tím se taky ještě dostaneme, ale nejde nezmínit horu, která dala hře název, tedy horu Jotej. Při tom záběru zřejmě 99% lidí řeklo: Tak jsme pod horou Fuji, to je jasné. Ta podobnost je opravdu velká. Proč zrovna hora Jotej, čím je právě ona jako zajímavá, důležitá, proč právě tam? Jak jsem pochopil? A to, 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 potom, jestli si budeme dávat nějakou ukázku ještě další ze záběru, tak ta hora Joty je místo, kde se bude konat drtivá většina všech dějů, protože eh, tam je vlastně takový jako. Eh, jak, jak to říct, jak na divokém západě bylo takový to wanted, takový, takový ten mm. list, jako ano. hledá se, že na 28 až 29 let e stará a vyskytuje se hlavně v oblasti hory Jotej. Mm. Takže e A je tam takové to vyobrazení té příslušné mm. hlavní hrdinky. Ano. E spíš jsem to myslel, co znamená v kontextu toho Japonska ta hora. E proč právě tahle hora je nějak podobně významná jako třeba Hora Fuji, která se považuje za jeden z významů nebo z významných prvků Japonská. Prostě je, je to asi taková velká vizuální podoba, která možná ty tvůrce k tomu inspirovalo. Jinak je, je tam na, v oblasti právě dvojice sopečný hor. Stejně jako Hora Fuji je ta Hora Joty, což znamená je, Hora Ovčí hlavy je, jako sopka. Mm -hmm. A e, možná je to synergie, možná je v tom i nějaký záběr, ale je to vnímané, že se jedná o e, jinovou e, nebo jako ženskou horu, mm -hmm. což je poměrně neobvyklé. Že třeba hora Fuji, sam, Fuji je zase vnímaná jako gošinta, jako sídlo božstva, a ve smyslu, že i přímo ta hora je božstvo v šintoismu. Mm -hmm. Takže ženská hora, ženská hrdinka. Ženská as hora, super. ženská hrdinka, možná. Um. Hned na úvod toho traileru se objevuje vlog. Mm -hmm. Je jedno z nových zvířat. K který tam potom hraje důležitou roli, ještě třeba vidíme pak toho vlka na, na cubě, na záštitě meče. Důležitý prvek. Co vlci v japonské kultuře? Vlci mohou mít různé významy v japonské kultuře, některé jsou přejaté z Číny, některé jsou původní. Samozřejmě, když se mluvilo o nějakých krutých lidech, tak byly přirovnáváni k vlkům a třeba ve Staré Číně, Je. ale zase vlk mohl být ve Starém Japonsku vnímán jako i určitá forma kami božstva, které ochraňuje pole před různými divokými kanci a jelínky, které tam úrodu té rýže ničily a požírali a tak dál. Takže jako těch významů je tam povícero a není to zatíženo vyloženě jenom negativní symbolikou. Hmm. Já, co jsem tak pochopil, tak je to pořád nějaké hraní na lovce a lovnou zvěř. Z toho traileru se to tak zdá být, kdy vlastně to začíná, jak tam ta hlavní hrdinka pronásleduje nějakého zraněného Ronina zjevně. Mm a který jej vysvětluje, že ta acu, ta hlavní hrdinka, se cítí být lovcem, ale ve skutečnosti teďka po ní půjdou všichni roninové v celém okolí, no. což je asi pak návaznost na nějakou tu vyhlášku, jako hledáme, hledáme ženu no. po, potulující se kolem Riotej a odměna za ní je 100 zlatých rio, což jsou jako v dobově velice, velice, velice velké peníze. Ne. Jedno Rio to byl ekvivalent 1,8 Hektolitru líže, což bylo tolik líže, kolik snědl zehdejší Japonec po dobu jednoho roku. Takže 100 zlaťáků, to už jako stálo za hřích. Hmm, to jsou určitě. Vy um, jste zmínil to původní obyvatelstvo té oblasti um, Ainy nebo Ainuové, mm -hmm. um, jak se jim může česky říkat. Um. Kdo to byl? Co to bylo za lidi? Pravděpodobně dorazili do Japonska na konci Pleistocenu přes nějaký zaniklý pevninský most a patrně to byly lidé kultury Jomon, která skončila tak 300 let před naším letopočtem, než dorazili zase další migrační vlny z Azie, z Koreje, z Číny, možná snad i z Malajzie, z Mongolska a tak dále. To byli vlastně tvůrci nové kultury Yayoi. Hmm. A samozřejmě tyhle dvě kultury se současně střetávaly vojensky, je to, je to zmiňováno v kronikách Kodžiky z let 712 a Nihončoky z let 720 a dalších zdrojích. A postupně ti Ainuové, kteří byli spíše indoevropského původu a je takového spíše indoropského vzhledu, například byli více fousatí, chlupatí než, hmm. než Japonci, a samozřejmě aj nové žili zároveň nějak Sachalinu a podobně, tak byli postupně zatlačeni až na ten nejzaší sever, to je na to Hokkaido, a částečně samozřejmě s tím japonským obyvatelstvem lidem va splynuli. Hmm. Hmm. Um, čím je to Hokkaido specifické, ta oblast? Protože um, vy už jste tady řekl, je to poměrně, jak když jsem viděl nějaké záběry, prostě celkově z Hokkaida, nebo člověk si to neumí ani moc představit, jak vlastně, když cestuje ze severu Japonska na jich, kolik vlastně typů krajiny vlastně navštíví. A, a tak proč právě to Hokkaido? Tak to Hokkaido je asi taková nejstudenější část Japonska, protože jsou tam ledové vychly z Sibiře a chladný plot Anešio, které vlastně Hokkaido. Ochlazují, když není zase zeměpisně tak příliš, e, příliš vysoko, tak tam v zimě může být třeba až minus 30 stupňů, kdybychom jako přemýšleli ad extremis. Mimochodem, e, v Hokkaidu žijí i vlci mhm. a původní ainu obyvatelstvo je taky mělo jako formu božstva. Mhm. Božstvo se v ainuštině řekne kamuj, je tam taková ta podoba s tím japonským kamy a to název pro toho vlka bylo něco jako vící božstvo nebo něco takového. Takže co je takový jako největší asi rámec i pro tu počítačovou hru, že to byla jako strašlivá divočina, kde jako nebylo v podstatě nic. Ti Ainuové částečně s Japonci etnickými, třeba přes to knížství Matsumaya obchodovali, byly tam i nějaké povstání Ainuska proti, proti Japoncům někdy jako vycházeli po dobrém, někdy ve špatném. Jinak euh, tam byl takový animistický š, šamanismus podobný jako euh, třeba na Sibiři. Tady š, š, k tomu by určitě něco řekla moje vzácná eh, kamarádka. Eh, eh, doktorka ne, Lucie Hotová, která právě je jako historička, ale zabývá se mm. jako velkými etnografickými eh, přesahy a ty měly jako totemové zvíře medvěda. Takže když eh, získali nějaké medvědě, tak se o nich starali, byli mm. na něj milí, ale pak na nový rok ho zabili, a, aby eh, jako duše toho medvěda z, tam v nebesích tam jako, dorazila a konala dobro. Takže kultura obětin. Přesně tak. Přesně Ona tak. vlastně, ta hrdinka v tom traileru, má na sobě medvědí kůži. Přesně tak. No, tady vidíme to i na té fotografii. Tady vlastně ostatně to je vidět taky. Takže mně se zdá, že ta medvědí kůže je takové jako jediné propojení s tím původním a jinou obyvatelstvem, které jsem zatím v tom traileru viděl, ale ta hra může být o něčem úplně jiném a můžeme jenom spekulovat. Um je to na tom, nechci říct, jako jestli je to patrno doteď, protože je to opravdu dávno, je to, je to prostě 2000 let, co tam ty Ainové žili, ale uh, mohli tam třeba v té době i v tom 17. nebo na začátku 17. století být třeba ti Japonci, asi byli i odlišní. Předpokládám, že když někdo žije v takovéhle divočině, um, když se někdo tady s tím prostě vypořádává, bude trochu jiný, než, než, když tam dorazí nějací válečníci z jihu. V podstatě v tom traileru jsme také viděli několik k zaběru na hrad. E, teď je otázka, jestli je tam, e, jestli je tam nějaká vazba e, na minulé události, které se mohly odehrávat kdekoliv jinde než na Hokejdu. Mm, Protože určitě, jako e, takový ten e, Matsumae Joe hrad e, byl vybudovaný až v roce 1636, 16, to znamená tři roky po tom, co se odehrává tady ta ta hra. To se, to se můžeme jenom domnívat, to můžeme jenom spekulovat, protože máme jenom nepřímé indicie a pak se samozřejmě necháme příjemně překvapit, mm. co si na nás tvůrci vymysleli. Ale určitě, jak bude víc informací, tak budeme o něco moudřejší. Nej, jasně, jasně. Um, pojďme tedy, je, ještě se zeptám. My kolem toho tady tak jako kroužíme a spekulujeme, protože nevíme, proč si tvůrci vybrali právě zrovna horu Jotej, nebo proč si vybrali zrovna ten ostrov Hokkaido. Ale kdybychom si mohli zaspekulovat, je něco, co má třeba Sušima a Hokkaido společného? Určitě to, že je tam krásná krajina, což se určitě líbilo tvůrcům, a určitě to, že je to divočina obrovská. Hmm. Už musím vzpomenout pana doktora Sikoru tady z. Ústavu Dálného východu, který taky dělal komentář na, na Ghost of Tsushima, když to bylo aktuální. A ten si všiml, že tam, když se podíváme na tu krásnou přírodu eh, Tsushima, tak jsou tam takové jako malinkaté excesy, že zároveň jsou tam podzimní listy momidži a zároveň rozkvetlé sakury. Mm. Ale ve skutečnosti ten vizuál je naprosto úžasný a určitě bude úžasný i, i u toho Ghost of Yoty to si myslím, že tvůrcům zůstalo. Tady ta kombinace různých ročních období v jednom záběru, ale ta umělecká licence k tomu zkrátka svádí. Pojďme tedy k hrdince Acu. Co nám o ní prozradí její jméno, když se jí říká ACU, A můžeme tam třeba vidět nějaký, vzhledem k téhle době, třeba nějakou inspiraci dobovými postavami? Těžko říct to, a co může být napsáno velkým množstvím růz, různých znaků, které mají různý význam, ale jak jsem pochopil z kontextu, tak... Eh, Acu, má takový pás, je to možná vidět i trošku na té fotografii, a tam má jména e, různých e, pašáků, které předpokládám, že budou bad guys e, příslušné hře a jsou to, e, jsou to jako e, e, oni, jako ďábel, heby, jako had. E, mimochodem je tam záběr taky jak taková ta vyhláška, hledá se, mm -hmm. hledá se žena nahoře jo, ty, tak je to připodnuto mečem, který na zaštítě má toho hada, takže to mm -hmm. bude možná ten padouch, jehož přezdívka je, je a pak je, tam, pak je tam dráka, liška kicuna a tak dál. To určitě nejsou jména japonská, to jsou určitě přezdívky. A to přezdívky jako nosaraši nebo useknutá hlava, nebo tak to často používali příslušníci japonského pocvětí. Mm. To znamená, že... Eh, předpokládám, a můžu se samozřejmě mýlit, takže nějaká ta banda, po které ta ACUR jde, z jakéhokoliv důvodu, což mohlo být například eh, kataky uči krevním stát, což by dávalo smysl. Vypadá to tak. Eh, všech těch hemicí, ale... eh, tak eh, takže to jsou zločinci. Mohli bychom si říct, že někdo byl Ronin po bitvě u Sekigáry roku 16, že bojoval na straně Ishidy Mitsunaryho a protože se z ní stal očím muž a ten válečník, co prohrál, že uprchl takhle, ale to nepovažuji za pravděpodobné. Proč? Protože v tom případě, když by se někdo jmenoval Vatana Higonokami nebo tak, tak by používal své jméno s velkou hrdostí a nepoužíval by takovéhle jako přezdívky typické pro podsvětí hmm, japonské, bandické, bandické, takže... Takže možná, a jak má samozřejmě ta hlavní hrdinka takový ten látky s těmi jmény, tak mm -hmm. je tam záběr, jak otírá meč do toho průhládky. A, je a, a tím je zjevné, že Hat už to má za sebou, to je možná takový ten chasník, který má tu smůlu, že umře přímo už v tom traileru. Je to tak, ale nevíme, uvidíme. A co se týče jí jako samotné, máme nějakou silnou ženskou hrdinku z tak, takových, 17. století, e, tady z té doby, e, že by z, se to mohlo někde inspirovat? Jako silných ženských hrdinek v Japonsku bylo více od Kogo Jingu, od matky císaře Ojina, budoucího boha války Hachimana, přes různé ty, ty Egozen, co jsou zmiňované v Heike Monogatari, v příběhu Taira a tak dál. A v nějakém vlastně reakčním videu bývá ta hlavní hrdinka při rovnávaná k e, e, Jodogimi, k matce to je Hideoriho, e, což e, vlastně byla Hideošiho manželka a především matka následníka, což bylo jako obrovský prestižní místo. A e, bývá tvrzeno, že vlastně ona toho Hideoriho tak trošku popudila do té opozice vůči Tokugawa i Yasuovi, protože měla ambice ale jako, to, to, byla jako šlechtična vysokého ranku, která jako patrně nikdy nesáhla na meč, takže e, určitě jako silná osobnost v určitých ohledech to byla, v, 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 určitém momentu, když bylo to první e, t, e, dobývání osadského roku 1614, tak e, během, během obléhání Osadského hradu, tam do nějakých jejich komnat vletla dělová koule, co tam hmm. co tam tu Kugavové si zapůjčili evropská děla od Holanděnů a ostřelovali tím, ostřelovali tím ten Osadský hrad a zabilo to tam nějakou dvorní dámu a v ten okamžik jako e, ta žena v té Jodogimi zvítězila, takže se polekala a zase tlačila na to, ať se uzavře mír, což určitě nebyl dobrý nápad, protože e, pak samozřejmě Jesu říkal, jistě bude mír, zbohli ty si hradby Osadského Radu, o, budeme kamarádi a všechno bude dobrý, ale nemyslel to vážně. Ano. Um. Takže e, jako přirovnání právě té ACU e, k té e, ideologii mi mě přijde, jak, jako, jako někomu to tak může připadat, ale myslím, že e, jako těch e, onano bugejše bylo v e, japonských dějinách více, poslední třeba Aizu Jae, no když bylo Aizu senzo v roce 1868, kdy vlastně knížectví Satsuma a Chōshu zaštitující se císařem Meiji napadli knížectví Aizu, tak Dcera místního zbrojmistra, byla excelentní střelkyně a tak jako e, se svojí spensrovkou napáchala hmm. velké škody, dokonce si celé dobrodružství e, podařilo přežít a pak snad v nějaké misionářské škole vyučovala. Hmm. E, takže taková poslední e, velká samurajská válečnice, poměrně neznámá mimo Japonsko, a e, zajímavé je, že neváčila mečem nebo naginatou, což byla taková obvyklá ženská zbraň, ale že tam zkrátka ty vojáčky střílela západní puškou. Um. Tady hlavní hrdinka si taky vystřelí, ale k té pušce se taky dostaneme. Um, vy jste to tady zmínil, na tu hlavní hrdinku je vypsaná nějaká odměna, ona sama loví lidi, um, takže by se nabízelo to... Nebo ta otázka se nabízí, zda opravdu v Japonsku existovali lidé, kteří se věnovali tady tomu lovu hlav. Mm -hmm. Byli prostě tady ti klasičtí westernové lovci odměn. Je ono trošičku westernové prvky máme třeba ve naprosto vynikajícím soundtracku, který je, mm -hmm. je vlastně e, součástí toho traileru. Trošku ten začátek připomíná soundtrack od čtyřky Johna Vika, mm -hmm. ale je to tak trošku mm -hmm. do toho westernu, ale jako, jako citlivě propojeno e, s těmi východními motivy, včetně třeba. Tři tří strunové kytary, šamisenky, které se ještě dostaneme. Jasně. A e, určitě byli samozřejmě, e, byli samozřejmě lovci odněn, ale jako myslím, že hlavní důvod a asi hlavní motivace té acu bude nějaká ta krevní msta, a taky učí. Hmm. Protože samozřejmě e, předpokládáme, že to je jako urozený válečník nějakým způsobem a e, ne někdo, kdo loví lidi za peníze. Hmm. A když se podíváme na lidi, co loví lidi za peníze, protože ty se tam pravděpodobně objeví. Mm. Co to bylo za lidi? Mohl to být třeba nějaký Ronin, nebo mohl to být prostě obyčejný, obyčejný člověk? Ono ve starém Japonsku poměrně existovala tradice soukromého práva i v době, když už v zemi zavládl mír, a že to někdy produstalo i do toho soukromého sektoru. Například. Eh, policejní strážníci Dauchin si najmali za svého uh, platu, který byl v základu tak 5 zlatých Rio, to znamená, že když tady se mluví o 100 zlatých Rio, tak to byla opravdu jako důstojná hmm. částka, eh, tak si zajímali vlast, vlastně asistenty Gepiky nebo Okapiky a zase různí Ojabun, různí šéfové, třeba v zábavních čtvrtích si najímali různé Jimbo, jako osobní ochránce a tak dále. Eh, ta, takže jako tato tradice tam byla, případně někdo, eh, případně někdo ve smyslu i třeba. Eh, Úřední autority eh, mohli eh, vypsat odměnu na nějakého zločince. Kdo... Tady jenom tak, ještě, nevím, jestli tam budeme mít fotografii, to jenom tak, mm. eh, jak je tam eh, taková ta vyhláška. Eh, mm. že Hledá se, že na náhoře Jutej a vypadá na 28-29 mm. let, a eh, tak eh, tam jsou takové dvě malé indicie které možná jako vznikly v přílišných kombinacích mého chorého mozku, ale první je, že je to napsané velmi špičkovou kaligrafií. To znamená, ne, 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 napíše to tam nějaký polovzdělený eh, ronin, ale zjevně někdo, eh, kdo nedří štětec poprvé v ruce a ad 2 není to úřední vyhláška, vyhláška nebyly kosaců, protože ta se dělala ve standardizované formě, byla to dřevěná destička s takovou s takou střížkou, aby na to nepršelo mm. a, a bylo tam samozřejmě napsané, kdo to vystavuje. Takže tady jako zjevně někdo mocný a zároveň eh, v časovém presu. Eh, eh, zároveň eh, to není nějaká jako centrální autorita, mm, mm. protože by to vydal s, s nějakým Dajkáno lokální úředník, nebo Bugio, nebo, nebo nějak, nějaký takový úředník, tak jednak je pod tím podepsaný, je tam napsaný, kdo to vystavuje, a tak. Tak tady, tady je napsaný, hledám, hledáme z nahoře jo, jo, ženu, která vypadá takhle, vyobrazení pěkné, a je na ní odměna. A Není, není, podepsaný od to je, ale zjevně všichni, kdo to vidí, tak jako už jo. tuší, odkud výtrvané. Takže... Je to hrdinka s dlouhým seznamem men, podobně jako v Tarantinovu Kilbilovi. Hmm. Není čas ztrácet čas a jak jsme viděli, jak si otírá tu krev o ten čátek, je krvelačná, takže... Zjevně, zjevně. Je, je potřeba spěchat. Um. Je to doba, která je typická pro rodiny. Je to vlastně doba, kde bylo hodně rodinů. Nebo... Bylo hodně rodinů. A byly? byli. A, a právě. Rodinu bylo hodně, například z toho důvodu, že některá knížectví byla zrušená. Škoda, že tu nemáme našeho vzácného kamaráda, doktora Romana Kodeta, už jsme si tu s tím povídali, mm -hmm. o Miyamoto Musashim a o Šoukunovi. E, ve skutečnosti tím, jak Tokugawoe zvítězili u Sekigahary, tak e, například některá knížectví Han byla zrušená a tudíž z bývalých rodinů, e, teda z bývalých vazalů těch jednotlivých knížectví se staly Roninové, což jsou samozřejmě bez pána. No to zní strašně romanticky a vidíme to v každém takovém tom krásném černobílém filmu, kde to jsou většinou takový ti hrdinové bez bázně a hany, ale ve skutečnosti stát se nebyla žádná pohodička, speciálně když jsme, nedej Bůh, měli třeba rodinu, kterou jsme museli zabezpečit a tak dál, což je krásně vidět třeba ve starém historickém filmu, myslím, z 64. roku Sepuku, hmm. tady to běželo jako Harakiri. To znamená, že tím, že samodej přišel o pána, tak přišel o zdroj příjmu a to byl problém, který dříve nebo později musel začít řešit. Ale po bitvě u Sekigahary, jako když někdo byl Ronin, tak ještě to nutně neznamenalo, že by byl bez východiska, protože třeba velké množství Roninů se schromáždilo kolem toho tomi Hideoriho v tom Osadském hradě a samozřejmě mračili se na to ale pořád měli kam jít. Pak samozřejmě trošičku složitější to bylo po pádu toho osadského hradu. To koukavský šogunát si nějakým způsobem uvědomoval závažnost tohoto problému, například tím, že pak zronil udělal učitele v klášterních školách Terakoja, nebo třeba byla eh, eh, jakoby znovu obnovená, prakticky založená ze nová škola fukeshu, která byla jenom pro samuraje, kde ti rohninové samurajského původu vlastně tam měli jako meditaci, že hráli na bambusovou fletnu šakuhači a vyráželi s, s, s takým kloboukem ten gasa na tu žebravou pouť takuhacu, ale bylo o něj nějakým způsobem postaráno, protože člověk, který má co ztratit, tak nedělá problémy, zatímco člověk, který nemá co ztratit, tak je pro společnost nebezpečný. Hmm. Ostatně e, v řádově Téměř 50 let po příběhu tady Ghost of Utah, se v Kyotu chystalo velké Roninské povstání, Ronin Norán, které chystal učitel sítě škol bojových umění Jui Šosecu. Takže asi takhle k Roninům v příslušné době. Bylo jich relativně hodně, ale nutně to neznamenalo, že hmm. co Ronin, to nešťastník, který prchá do, na Hokkaido, protože to, to bylo zoufalství, kam, jako musel prchat někdo, kdo byl jako velice, velice eh, toužící zmizet, hmm. protože jinak určitě zábavy tam moc nebylo a, <laughs> a nebezpečné to tam bylo určitě taktéž. Hmm. Uh, vy jste už tady zmínil termín ona bugejša, uh, ženský ronin, uh, také... On... Uh, ono to není ženský ronin, je to jako ženská valečnice. Ano, já, já si to uh, trochu přizpůsobuju, tro, trochu, zbytečně možná zkratkovitě. Uh, Protože ono by to k tomu svádělo, jak už jste říkal, i vzhledem k tomu oblečení nebo k těm zbraním, jak je způsobu chování, ta ženská hrdinka zřejmě má nějaké vyšší, nebo měla nějaké vyšší postavení z nějaké vážené rodiny. Mm -hmm. Zřejmě. Takže proto se mi tam nabízí ta zkratka toho ženského rodinála, mm -hmm. těch ženských válečnic, ona bugejša, ona muša. Um, Tyhle příběhy známe, už jsme si o nich i povídali, hmm. ale jak moc jsou vlastně typické? Moc... Výraz uh, ona znamená žena a bugejša znamená osoba věnující se bojovým uměním. To ani nemusí být osoba samorejského hmm. původu a, a ona, ona může je jako válečnice, doslovně, hmm. doslovně přeloženo. Uh, samozřejmě i takovéto osoby v japonských dějinách existovaly. A e, taky v podstatě, e, jak se člověk mohl stát rodinem například z důvodu té kravní stejka, taky uči. Což mně přijde jako velice silný archetyp, který velmi pravděpodobně souvisí hmm. tady s naším milým příběhem, kdy zkrátka někdo z samurajského původu e, s, m, pocitoval. E, Podolatelnou povinnost pomstit se vrahovi svého pána nebo otce nebo tak a takže když to byl vazal nějakého knížectví, tak tam přišel za těmi, těmi knížecími autoritami a řekl, musím se vydat na kataky učí do vraha a byl normálně propuštěn a cestoval po celé zemi a hledal toho vraha a mohl nebo nemusel být úspěšný. Ale samozřejmě, kdyby nebyl úspěšný, tak jako se nemůže vrátit do, do toho svého původního postu bezastráticky, takže občas někteří e, rodinové takhle cestovali po celém Japonsku celý svůj život, aniž by dosáhli naplnění svého cíle, protože v e, e, ten kterého hledali, si nějak ztratil. Hmm. A ta taky učita krevním stáha, byl regulérní právní akt. A dokonce jsem našel e, případ i jedné e, samorejské ženy, hmm. které se tohle opravdu stalo, že v podstatě, e, myslím, její otec, což byl učitel šermu, byl nějakým padouchem zabit. A protože v rodině nebyl žádný syn, tak na tu kataky, uči se musela vydat sama a opravdu se jí podařilo padoucha najít a zabít. Tady to, měla, tady to má paní Acu nebo slečna Acu trošku složitější, protože těch padouchů je zjevně víc a zjevně nechtějí nechat svoji kůži za, e, lacino a zjevně ještě za těmi padouchy někdo stojí, možná tajemný Saito, což e, si myslím, jako laicky můžu se mýlit, je ten hlavní padouch, protože všichni ostatní jsou tam jenom pod nějakými těmi pekelnými přezdívkami, hmm. e, zatímco tady to je reálné jméno. Když, když bychom řekli Saito ve spojitosti se... E, pff, samorajskou historii, tak první, kdo by mě napadl, je Saito Dosan, vojevůdce, který ovládl provincii Mino, když měl velice nízký původ, co začínal jako buddhistický mních obchodní s olejem a pak jako řadou velké Brilantní věrolomnosti, jako získal velké knížectví. E, ovšem rod Saito e, už byl v roce 1603 celá vyhlazen, protože mm, Saito do se potom dostal do sporu e, se svým malomocným synem a v nějaké bitvě padnul a jeho syna zase po, porazil a u, zahubil Nobunaga. Takže je to takové jak, japonské nepříliš zase... E, neznámé příjmení, které nám nedává indicie, hmm. o koho by se mělo jednat. Hmm. Pojďme už konkrétně k té postavě. Z zmínil se tady hudební nástroj shamisen. Přesně tak. Pojďme to, si k němu něco vidíme, říct. že příslušná dáma má na zádech. Shamisen e, se dostal v 16. století do Japonska, je to vlastně taková, byla to překládáno jako třístruná kytara. Hmm. Říká japonské přísloví sampon arebatabararu, to znamená, že když někdo má tři struny, tak může jíst, to znamená, že to byl takový nástroj například při zábavních čtvrtích, kde mimo jiné gejši, to znamená takové ty společnice ducha plné, na to museli hrát bravurně. Hmm. Ale jako náša se nahráli samozřejmě i třeba tam Moto, přímý vazalové šoguna a podobně. Takže je to zajímavý nástroj, na který se hraje jakým plektrem, kterým se říká bači, které je nejčastěji zhotoveno hmm. z slonoviny. A zase jako... Myslím, že úplně počátkem 17. století zase ten šemisen až tak rozšířený nebyl, hmm. i když už jako v Japonsku existoval. A když tak jako vidím ženu, která cestuje s šamisenem, tak by mě to evokovalo goze. To byly hmm. vlastně potulné hudebnice, velmi často slepé, stejně jako ve starších dobách existovali ty biva hoši, to byli slepí mniši, kteří hráli na tu, tu loutnu biva a tím si vydělávali na nějaké své živobytí, v podstatě měli i takové e, určité cechy. A jako, asi to nebylo jako úplně nejradostnější způsob života, ale aspoň to byl nějaký způsob, jak jako mohli v tom starém Japonsku přežít. Takže se nám možná hlavní hrdinka vydává za slepou hudebnici? Těžko říct, ale zase jako slepá hudebnice by mi trochu mátla leče, těmi meči a dalšími já předpokládám, věcmi. Já předpokládám, že tohle je nějaká zkratka, že když se vydává za slepou hudebnici, tak ty meče u sebe úplně nemá, ale, mm. ale je to docela dobrý dobrý moment jako, nebo do, dobrý, dobrý je, fakt. Je, je to zajímavé, jako určitě ta postavová obrovsky charismatická spoustou věcí, například tím šemisenem přes záda, stejně jako v Ghost of Tsushima, ten hlavní hrdina měl tu bambusovou fletnu hmm. šaku a či to je mimochodem ten nástroj, na který hráli ti mniši ze zenové sekty Fuke, o které jsme se hmm. bavili, a byl to vlastně nástroj, který měli i pro svůj vlastní sebeobranu, takže když by je někdo přepadl, tak o tou pádnou bambusovou fletnou mohli pořádně praštit. Předpokládám, že šamisen je mnohem křehčí, a že <laughs> na obranu by se asi použít nedal, i když jsem to viděl někde v nějakých komiksech třeba, nebo tak použito jako zbraň. Určitě, určitě. Viděl jsem taky převážně ve filmech, takže asi spíš v realitě to nebylo, ale jako šamyslen jako kakuši buky, tam uvnitř třeba to byl ukrytý meč nebo něco takového, ale pravděpodobně by existovaly praktičtější věci, než subtilní kus dřeva potažený nejdříve hadí a později psí nebo kočičí kůží. Hmm jako milovníka kapsu jako ček mě těší, že v současnosti už se používá syntetika, hmm. protože ten nástroj není zapomenutý. Používá se dodnes. Já sám jsem byl na festival Kallers of Ostrava na kapele Mitsune, kde vlastně hraje trojice japonských hráček pořád tady na ten nástroj a v kombinaci s elektrickými kytarami. Je to docela slušný a, nářez, takže doporučuji. Hmm. A třeba Yoshida Bratros je velice známý hmm. ansambl, právě velmi dobře propojující šamisen s moderní hudbou, takže určitě velice hmm. zajímavé. Ale jako jenom tak pro zajímavou že my jsem spíš byl spojovaný s takovou, s takovou jakousi frivolností, mm -hmm. že takový jako hoch nástroj, to bylo koto. Co na to hrály samozřejmě samurajské ženy v Číně na kůčky nebo kůčky, hráli třeba i jako ti literáti. Takže to koto je vnímáno jako něco jako ekvivalent divadlu, no, vysoká, mm. vysoká kultura samurajská a zatímco ten šamisen, to je spíš taková jako tábora, nástroj, jako nástroj zabavních čtvrtích nebo lidových slavností. Mm předpokládám, že tady to bude podobně jako to bylo v Ghost of Tsushima, kde se pomocí té flétny měnily jako nálady, byly tam nějaké meditativní prvky a tak. Takže. Tak se necháme překvapit. Mimochodem v Čechách působí excelentní hráč na šemisen, mistr Kenny Sato, takže možná při nějaké příležitosti nějakého kulturního festivalu bude možno jako hmm. zaslechnout, jak jako zní je autentický šemisen. Každopádně do kvetení sakur nám zbývá asi tři čtvrtě roku. Tak, ha, Máme jo, spoustu... tak děkuji za krásnou nahrávku na Smač. Spáchali jsme v dubnu festival Hanami, taková slavnost tradiční japonské kultury v Pláci Klamgalas u staroměstského náměstí. A samozřejmě zase budeme chystat další jaro, tak určitě budeme zvát co třeba, třeba bude šamisem. Tak. Uh... Pojďme k té masce, která je už pro tu herní sérii typická. Tady ta obličová maska je ale taková trochu jiná, než, i než třeba co máme tady. Tak tady máme krásnou mempo obličejovou masku ve formě zase horského skřeta Tengu. Tady máme mimochodem hmm. přelbu Kavary Kabuto ve formě taky horského skřeta Velmi Karasu Velmi pěkná, Tengu. pokud nás jenom posloucháte, nalaďte si YouTube, podívejte se, jak to vypadá. Přesně tak. Tady, tady na té helmě má ten Tengu takovou tu čepičku Tokin, což používali horští asketové Yamabushi. Jejich hmm. Jejichž identitu občasti Tenguové, v tomhle případě Karasu Tengu je na půl člověk, na půl vrána, na sebe brali. Ale vlastně tady ta maska Mempo je součást samurajské zbroje, která nám takhle chránila spodní část těla. A kdybychom se podívali na masku, kterou má hlavní hrdinka, tak vidíme, že je to kombinace dvou různých, dvou různých masek. První z nich je právě ta Mempo, ta maska, která je součástí zbroje, a druhé je nomen, to je maska na divadlo, no, takové staré divadelní formy již ze 14. století. Ovšem ten nomen byl přes celou tvář, zatímco hmm. tady ta maska je stejně jako stejně jako tady ta zbrojová maska jenom na půl tváře. A ještě, když bychom viděli detail, což v tom traileru je vidět, tak ta maska je dřevěná a je opravovaná zlatým lakem v technice kintsugi. Hmm. Tím se restaurovaly třeba drahocené Misky na čový obřad, které se rozbily, tak se to za studena restaurovalo lakem se zlatým práškem. A vidíme, že vlastně ta maska, co má ta hlavní hrdinka, byla naprasklá a právě touhle technikou kintsugi byla opravovaná. Takže zase neříká nám to příliš, proč ji nosí. A až pak hra spatří světlo světa, tak budeme o něco moudřejší. Hmm, dovolím si zafabulovat, předpokládám, že nějakému jejímu příbuznému někdo rozetnul obličej e, i s tou maskou. Tak, to, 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 by, bylo, to, to, by, bylo, to by bylo zajímavé. Jinak, e, e, ale pardon, jenom neviděl jsem vlastně, e, že by se takhle opravovaly i jiné věci, než třeba keramika. Je, je to něco, je to jenom třeba umělecká licence, nebo je to něco běžného, že se takhle opravo, opravovali touhle technikou více věcí? Jako, já jsem to viděl nejčastěji v, jako v, v, co se týče restaurování kremeky a porcelánu, teď, teď se vsadila zajímavá myšlenka, kdy trošku zkusím k tomu něco dopátrat. Mimochodem, v Čechách existuje můj zácný kamarád. Tomáš Suk, který je předseda Nihonto společnosti pro studium japonského meče, což je tady jaký vynikající spolek pro vážné studium japonského meče e, při Česko-japonské společnosti. A to je jeden z asi tří lidí v Čechách, e, který zvládá právě tuhle tu hmm. starou japonskou techniku. Viděl jsem nějakou kremiku, od je to. Moc no, no, no. My natáčeli jsme s ním taky, tak. taky den v kuži samuraje, kdy nám. Meče, jeden meče. z prvních dílů. Ještě něco, co nám ta maska o ní může prozradit? Přesně tak. Protože maska je charakteru Hania. Hania je charakter, který je pojmenovaný podle řezbáře Hania Bo. Bo je, ten sufix, to je asi, že to byl buddhistický mnich. V nějakém 14. 15. století ten mnich Hania Bo vytvořil podobu toho, toho diabla Hania. A je to zase postava, která je velmi často v divadle no spojovaná s ženským charakterem. Většinou je to pro nešťastné, posedlé a nebo žádlivé ženy. Hmm. Takže možná tím, že hlavní hrdinka je žena a má na sobě tu masku toho charakteru Hania, tak je tam jakási spojitost, protože ta maska charakteru Hania má i další konotace, například Hanja sama o sobě je výraz jako pro moudrost, jako pračňán, nebo jak, jak, jak to tak říct. Takže je to vnímané jako majoké, jako talismán, který ochraňuje před zlými silami, mm. takže proto jako velmi často si někdo třeba v Japonsku pověsí masku Hanja nebo nějakou jí zmenšeninu. Na Genkan, to je vlastně taková chodba, kterou se vchází do japonského interiéru. A mimo jiné, je to ochrana před negativní minulostí. Takže teďka možná zase člověk bloudí po temných zákoutích svých chorých mozků a vymýšlí si to co, to, co tvůrce počítačové hry ani nenapadlo. A nebo tam může být nějaká takováhle asociace. Existují tři základní typy. Hania, Bílá, to máme tenhle ten případ, uh -huh. který evokuje urozenou ženu, proto tak jako přemýšlím, kromě toho, že paní tam běhá ze dvěma meči, že to není nějaká rolnická dcerka, pak je černá a červená. Červená to je takové to čisté zlo, takový ten ďábel. Uh -huh. A ta černá já to je, když v té roli to divadlo no, spíše symbolizuje nějakou osobu nižšího postavení. Kromě masky vidíme ještě klobouk, který ta hrdinka používá k nějakému třeba omezení identifikace nebo prostě k nějakému si krytí, možná aby nebylo ani patrné, že je to třeba vůbec žena. Je to je to něco typického nebo vůbec jak to hodnotíte? Určitě někdy klobouky se opravdu ve starém Japonsku používaly k zakrytí identity, nejenom proto, že když dejme tomu urozená žena nedej bůh, musela být na u, u, ulici, tak měla e, velikánský klobouk už od nejstarších do pod období ze kterou měla spuštěný závoj, aby mm -hmm. na ní e, běžní smrtelníci nepokukovali. Ale e, u, už jsme zmiňovali tu zenovou novou e, školu Fukešů, těch mníchů prázdnoty jsou, co hráli na tu fletnu šakuhači. A ty právě, když vyráželi na takuhacu, na žebravou pouť, tak měli právě e, skrytou identitu takovým košíkovým kloboukem, kterému se říkalo Tengasa. A eh, což samozřejmě zase zbuzvalo spoustu eh, romantických asociací, protože velmi často eh, samorové, co se vydávali na tu již zmiňovanou krevní stuka taky učili, tak se stali komusou, aby mohli svobodně se po celém Japonsku a najít si toho svého padoucha. A kromě toho samozřejmě. Eh, takovýhle klobouk mohli používat i samorojové, kteří nebyli roninové, ale třeba chtěli vyrazit za zábavou do nějaké zábavní čtvrti Joši, Mabara nebo tak, tak aby jako nebylo jasné, o jako koho se jedná, tak měli klobouk, kterým zakrýval většinu tváře a tím mohli tak jako inkognito cestovat. Hmm. Takže v té japonské kultuře ano, opravdu ten klobouk často slouží k jakému si zakrytí identity. Ještě než se dostaneme ke zbraním, byste už hodnotil hned na začátku, že stejně jako v Ghost of Tsushima je tam velká kvalita zpracování těch kostýmů, mm -hmm. tak co říkáte vlastně na kostýmy, na oblečení? Tak z, kostým z toho, ty? co jsem viděl, to vypadá velice dobře. Samozřejmě e, tvůrci e, nám ukazují jenom to, co nám ukázat chtějí, protože samozřejmě čím budeme zvědavější, tím je větší pravděpodobnost, že si hru potom zakoupíme a e, tak jako ty informace dávkují, tak jako decentně viděli jsme tam i nějaký záběr, kdy hlavní hrdinka stojí před bránou nějaké fortifikace a jsou tam nějací samorajové ve zbrojích, takže Teď je od, a protože děvče přitom sahá na meč, tak to vypadá, že se asi nebudou povídat o počasí, tak jestli je tam hmm. nějaká vazba na to, na to knížectví Matsumai, hmm. které v té oblasti jako jediné působilo, nebo jestli je to nějaký flashback do nějaké minulosti, kde se děly nějaké věci, které mohly tu ACU vyslat na tu pouť té krevní msty, těžko říct. Mimochodem kataki učí mono příběhy o krevním mstě, to je v Japonsku samotný takový jako téměř literární žánr, protože tam ta krevní msta byla vnímaná jako absolutní povinnost a byla i v velice mírové době Edo vnímaná jako regulární právní akt. Takže Pojďme tedy ke zbraním. Mm -hmm. Už jsme se dotkli mečových záštit CUB, která vlastně ta jedna evokuje, že patří tomu hadovi. Mm -hmm. Hlavní hrdinka má CUBu s, s vlkem. Mm -hmm. Tak pojďme si něco jenom málo říct k CUBám, už jsme k ním mluvili hodně, ale pojďme si třeba něco k ním zmínit ještě, tak jak moc jsou signifikantní pro ty, pro ty nositelé. E, CUBa je vlastně tato část japonského meče, a je to takové chránítko vlastně ruky, jak kdyby po vlastní čepeli sklouzla souperová čepela, aby mě to neodřízlo prsty a s chodou okolností e, právě ty mečové zaštity, cuby, byla moje specializace, když jsem kurátoroval u azijských sbírek Národní galerie na Zbraslavi. A e, je to velice zajímavý fenomén, e, protože vlastně ta cuba na sobě nese náměty z čínské, japonské poezie, mytologie, literatury a tak dále. Je to takové okénko do duchovního světa toho starého Japonska, protože vždycky tou mečovou záštitou ten nositel e, té cuby se snažil něco co sdělit. Takže vždycky ten námět má nějaký význam. Je to odkaz na nějaký příběh, báseň nebo tak. A takže jako odborník na co by si nemohu odpustit eh, poznámku, že typ těch záštit, které jsem viděl v traileru, hmm. jsou trošičku tak spíše od, od nějakého 18. století stylově, není to začátek 17. století, to ty záštity vypadaly trošičku jinak, ale to nic nemění na tom, že jsou zpracované hezky a zase nám dávají nějakou informaci, to znamená, že když tam ta acu eh, má na, tě, na, na té záštítě toho svého meče nějaké vlky, tak asi nějaké propojení s těmi vlky tam bude. Hmm. Takže to, že tam potká vlka v tom traileru, když tam stojí s těmi dvěma vytaženými meči, tak to asi není náhoda. Asi je to nějaké její pomocné zvířátko, jako byla ta liška hmm. Kicune v Ghost of Tsushima, co tam vodila hlavního, hrdina, hlavního hrdinu, kam bylo třeba. Potom, hrdinka nosí dva meče, hmm. což není nic neobvyklého. Co je neobvyklé, že těmi dvěma meči bojuje? A proč si myslím, že to, že tam stojí s vlkem ze dvěma meči v každé ruce, že to není náhoda, je, že když se podíváme zase na tu vyhlášku, hledá se žena vyskytující se kolem hory Jotej, tak je tam spodobněná právě ze dvěma meči v každé ruce. Takže asi je to pro ní charakteristické, takže můžeme předpokládat, že boj dvěma meči nebo nitoriů bude nějakým způsobem pro tu hlavní hrdinku charakteristický. Jinak samozřejmě všichni spojují Nitoriu s slavným šermířem přelomu 16. a 17. století Miyamoto Musashim, Dělali jsme na něj krásnou mm -hmm. povídečku právě s již zmiňovaným kamarádem Romanem Kodetem. Jehož knížka Soubrak samorojů teďka právě vyšla u nakladatelství Epocha. Ale ve skutečnosti pár mečů se používal mnohem dříve, například ve škole Kator Shintoryu, což je nejstarší systematizovaný styl šermu japonským mečem a dalšími zbraněmi, mající tradici už v nějakém 14., 15. století. Uh. Přesto říkali jsme, že pro ženy byla spíš typičtější naginata, i když možná bojovali meči, ale jako to, že bychom znali ženu, která by bojovala dvěma meči, to asi neznáme, nebo? Tak to bude asi e, nějaká e nějaká licence umělecká zase tvůrců té hry. Když bych byl hodně divoký, tak možná tam bude nějaká asociace na tom Yamato Musashiho, protože přece ten boj dvěma meči současně byla velmi neobvyklá hmm. záležitost, ale zase nechci nic anticipovat, až hra spatří světlo světa, tak budeme Určitě, o něco si, dáme vědět. Jenom bych možná byl trochu přízemní a říkal si, že potom, co člověk stráví nějakých 60-70 hodin v Ghost of Tsushima, tak mu tvůrci Prostě dají jiný bojový styl a ten zkrátka bude obsahovat dva meče v rukách. Takže že být asi takhle jednoduché to bude. Zase tady vidíme taky malinkatý detail, že hlavní hrdinka samozřejmě nemá na sobě zbroj, ale pod, pod tady tu textilí má panceřový rukáv kote, který je součástí samurajské zbroje. Je to, dokonce bych řekl, že to je ve stylu Shinokote, mm. konkrétní typ, takže. Zjevně jako nenechává svou pasivní ochranu zcela nějakým způsobem nevyužitou. Kromě mečů se tam objeví také palné zbraně, které pro to období jsou typické. Už jsme se o tom tady bavili. Co ta zbraň z toho traileru? Protože jeden americký odborník, který to rozebíral, to video, tak říká, že to je arkebúza. Puška, kterou tam má, se nazývá Hinavadžu, to znamená puška s doutnákovým zámkem, bývá, používaná, bývá také nazývaná Tepo, Tanegashima a podobně. A byla to typická zbraň své doby už poměrně rozšířená, to znamená, že jestli v bitvě u Sekigáhy bylo použito 20 tisíc mušket, a tak to bylo docela hodně, v celé té Evropě bylo asi 30 tisíc. A používala se samozřejmě jako zbraň v bitvách, ale používala se i jako lovecká zbraň, takže jak je takový ten první dialog mm. v traileru, kdy jako se tam nějaký ten Ronin, který chvíli poté zemře, vyjadřuje, že si myslí, že tácu, že je lovec, tak mě napadlo, jestli to není měno, že je jako lovec, jako Ryoshi, že tam jako loví zvířata třeba. Mm ale zase pak jsou tam detaily, které jasně odkazují na ten samorajský původ, například to, že tam pobíhá s párem mečů Daisho, což samozřejmě nějaký, nějaký lovec, kteří existovali ve starém Japonsku, by určitě nedělal a speciálně ještě, když má jako pancerový rukáv ze samurajské zbroje. Hleda, že by někdo lovil vlky a lišky kvůli kožešinám a pak se mu stalo něco mrzutého, tak se ještě dozbrojil do, do, do zbrojil a dooblékl. No, ale, ale, nemyslím si. Ale je. nemyslím si, protože samozřejmě ty lovci, to nebyla příliš vysoká společenská vrstva, hmm. zatímco tady jsou prvky, které evokují k té samorejské vrstvě. Je už to takový evergreen u videoher a u filmů a to je zapálený meč, který tam můžeme vidět. Tak, Co s tím? Tak zjevně se to lidem líbí, ale jinak jako myslím, že to funguje akorát v počítačových hrách. No, snad to bude fungovat, ještě nevíme. A poslední věc, zbraň, kterou už jsme si taky v našich videích ukazovali, kusarigama, tedy jaká, jakýsi malý srp nebo malá kosa na řetězu, proč tohle zvolili tvůrci, protože tam se to objeví v tom traileru jenom na malý moment. Je, mm -hmm. je to jenom takový jako teaser, že možná tohle zbraní budeme bojovat v té hře. Tak uh, něco si k ní pojďme říct? Kusarigama opravdu už v této době existovala. Kusarigama je původní srp na sklizení rýže zvaný Kama, který potom se upravoval do bojové verze, tomu se říkalo Jingama, používali to pěšáci a šigaru jednak tím, k tomu, že tím sekali tráhu pro koně, o které se třeba starali, ale zároveň se to dalo použít i jako zbraní čistě bez, čistě bez řetězů. A to se potom spojilo s řetězem se závažím, kterému se říkalo Kompej, což bylo taky taková samostatná zbraň. A tím vlastně vzniká příslušná zbraň, kdy pomocí se můžeme blokovat, sekát, párat, pomocí řetězu můžeme blokovat, škrtit, omotávat soupeřovou zbraň a pomocí závaží fundo můžeme vlastně soupeře praštit. Je to velice nebezpečná zbraň také da sensei, což byl učitel toho zakladatele Aikido Morheje u Ješiby, tak se domníval, že Kusariga má zbraň proti, které se dá bránit ze všeho nejméně. Hmm. A opravdu v této době už existovala, protože její vznik bývá přisuzován mnichovi buddhistickému Jion, který ji objevil na podkladě nějaké své duchovní vize, kdy se mu zjevilo nějaké božstvo, které v jedné ruce drželo srpa v druhé šňuru se závažími. Tak to byla asi nějaká asociace na, na nebo Fudom, jo, a to buddhistické ochranné božstvo, které v jedné ruce drží meč a v druhé drží šňuru se závažími, kdy meč je na potírání zla a šňura se závažími je na potírání špatných tužeb. Takže mu. možná takhle ta kusarigama vznikla. V každém případě je to velice obtížně zvládnutelná zbraň, která se i v současnosti v některých školách, jako koryu Bučucu, jako starých škol bojového umění, vyučuje. Hmm. Vás sám jsem s tím viděl cvičit. Jo, jo, jo. Jak to samozřejmě vyžaduje to jako všechny ty flexibilní zbraně, jako pár let tréninku. Je to, je to, zajímavá zbraň, ale jako spíše taková individuální zbraň, protože v nějakých záznamech o bitvách jako není zmiňováno, že by někdo por... Pobíhal se zbrojí na bojiště a teď tam točil kolem sebe kusarigam. Hmm. že asi ta arma defenzíva, asi ta zbroj tak posunula to válčení jiným směrem, že ta kusarigama, aby na to bitevní pole nebyla dobrá. Hmm. Ale tady pod horou TISI asi užijeme dost, se dá Může předpokládat. Být. Pane Zeman, díky moc za tohle povídání. Tak já velice děkuji za pozvání a prosím o zachování laskavé přízně i nadále. Uh, budeme za ní rádi, budeme rádi, když nám napíšete do komentářů, co se o tom díle myslíte, a třeba nějaké typy o tom, o čem si máme třeba povídat příště protože do vydání Ghost of Yotei, které připravuje studio Sucker Punch pro PlayStation 5, zbývá ještě asi rok, takže uvidíme. Tak ještě máme chvíli času. Tak jo, díky moc a viděnou příště. Tak, na viděnou.